Přeju vám krásnou neděli, čtvrtou adventní teda už, a já akorát vyrážím někam do obchodu, je něco okolo, je před 9, no, tak jsem chtěla být v 9 už někde zaparkovaná, abych nemusela nikde moc čekat. Ještě pár obchodů, který vím, ve kterých chci co koupit, takže to nemám takový to, jako že půjdu podívat se někam. A to jsem se dneska přistala, abych si umyla i ráno ještě vlasy v klidu, protože jak jsem měla předevčírem a včera čepici, tak normálně já jsem tam měla takový jako úplně zacuchaný uzle, že jsem to prostě nedokázala rozčesat, takže jsem si musela umýt, abych to rozčesila díky tomu. No a co dneska mě čeká, tak teď teda ty dárky. Pak bych se měla vidět s Johankou, ale to uvidím, jestli se mezi tím ještě dostanu domů, nebo pojedu rovnou od nikud. A večer dávají fotbal, kluci dneska hrajou se Slaví a omlouvám se, protože mám na ty vlasy. Tak já mám pokoupeno. Nebylo to tak hrozný. Ale podle mě jsem nic nenatáčela. Možná na telefonu, protože foťák jsem neměla sebou, abych toho neměla tolik v rukách. A máme podle mě něco okolo 10:30. Jo. Takže nějakou hočku a 20 minut jsem tady byla. To jde. No. Tak já jdu asi domů zatím, protože Hanka jsem ještě nazvala, tak asi se ještě neblíží Praze. A pojedu za Teušem, Honza už podle mě nebude doma, protože mají sraz. Podle mě je 12:30 nebo 10:30, to nevím teď. Ale opět mám dneska jeho auto, proto jsem opět měla ráno klip z garáže. A jenom z toho důvodu, že když si půjčoval moje auto, nebo takhle, příhoda tohohle týdne bylo, že den před zápasem večer přijel domů a řekl mi, že má asi pichlou levou přední gumu a jestli bych ráno někam nezajela, že on to nestíhá. Takže jsem si ráno, měla jsem ráno jeho auto, jela jsem tam k nám jenom asi 50 metrů, tam je pan z pneuservisu, tak se mi na to koukal, takže tím pádem on si půjčoval moje auto. A samozřejmě ten večer vyhráli. Tak, nevím, jestli máte někdo pověrčivý přítele jako já, ale Honza je hrozně pověrčivý a hlavně jako když se něco vede, tak musí to pak být ve stejné vlně. Takže mi včera večer řekl, že, nebo takhle, poprosil mě, jestli by si mohl počít dneska moje auto, vzhledem tomu, že vyhráli minule, když ho měl. Takže má moje auto, já mám jeho auto. Takže to je takový vtipný, no, že prostě, jako doufám, že to takhle, doufám, že vyhraju samozřejmě, to by byla úplně nadšená, ale doufám, že by to takhle nepokračovalo dlouhodobě. A tak no, takže já jsem dneska v jeho autě, ono to jako vevnitř vypadá stejně, že jo, máme oba dva. Podle mě on má úplně černý interiér a já mám podle mě taky černý. Teď si nejsem jistá. Ale takže tak, no. Jsem ráda, že mám to, co jsem chtěla a mám i něco navíc. Protože jsem toho ještě neměla, no upřímně, neměla jsem nic pro Honzovy rodiče, tak dneska jsem toho něco málo ještě pokoupila. A musím se znovu ještě pobavit, jak to uděláme, protože jako já mám problém koupit něco pro naše, natož pro Honzově rodiče, takže tak. Prachu už mám z krku, naše už mám z krku, doufám, že i Honzu už mám z krku. A děti v naší rodině, tak tam mi chybí ještě pár drobností, ale to tak jako dokoupím, můžu i tam u nás někde, to je v pohodě. Potřebuji se doma napít, už jsem ani nechtěla chodit nikam do obchodu se pro něco, protože jsem fakt úplně jako splavená z té roušky. Já obdivuju lidi, co v tom musí pracovat celý den, to je neskutečný. Takže já jedu a ozvu se vám, až budu, doufám, s Johankou. Teuši, co ten stromek? Co mi k němu řekneš?
No, já se jdu pochlubit. Takže náš mazlík malej tady. Pokaždý jde pod ten stromek, aby se tady jako vorosil. Nebo oklepal, já nevím, jak to jako vy nazýváte. Takže takhle to vypadá pod naším stromkem dennodenně, viď? Jak na mě kouká prdelka. Teuči, je to tak nebo ne? Jak to je? Teuši, co děláš s tím stromkem? Tejo. Jen tam někdo seče, viď? Teušku, řekni mi něco k tomu. No nic. Takže já to jdu po tobě vysát, jo? On bys věděl. No, já to jdu vysát. No, já to jdu vysát. Co brečíš? Ty nemáš rád vysávat, viď? Nemám čepici z jednoho prostého důvodu. Ráno jsem si umyla vlasy, jak jsem podle mě už říkala. A nechci je mít hned zacuchaný. No nic, ona už je tady. Johanka. A já jdu klasicky zaplatit parkování a běžím za ní. Takže jsme na obědě v autě. Co jsme to dali? Makitaj? Něco takového. Mikaty nudle. Já mám teda s kuřecím masem a Johanka má tofu, protože ta musa nejí. No jíš ho, ne, ale... No, teď už zase ne, jako ani kuřecí teda. Už zase ne? Mm-mm. Jak to? Protože jsem zjistila, že mi to nedělá dobře vůbec. No takhle. Že mi potom těžko. No jo, tak jako když ho někdo nejí x let, tak... Takže... Já jsem si dala to holku do pusy. Jako, promiň, ale to, co to je tohle? Že mám vědět, že vykovat ty ruce. No to jo, je ruce jak prase. Už máme to Honcovo. Tohle jsem podle mě minulé neměla, ale... Neříkej. No. By se nejhorší druhý den. No. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť, no. Jsem měla totiž něco hrozně tmavého. No, podle mě jsi měla ty tři druhy, nebo možná já jsem to měla. Ale mě jsi něco tmavšího podle fotky. Teď jsem se na to dívala nedávno. Mm-hmm. Ale je dobrý, no. Mají to dobrý, ale mají to teda hrozně ostrý. Jako je to ostrější, no. Chápu, že jsem si to dala s tou čili papričkou, jo, ale... Jako můžeš mi třeba říct, co si dá ty dvě? No minule jsem s ním měla jako ke konci už větší problém. Podle mě jsem měla ty dvě a konec už jako hodně pálil. Jsem doma nějakou dobu, ale ozývám se vám až teď takhle. Protože jsem ještě dodělávala vlog a věci kolem toho a kluci teď akorát hrajou, tak jsem se chtěla jako v klidu podívat na ten první poločas. Ale jdu něco dělat k tomu a budu teda zdobit ty perničky, co jsem si včera upekla. Mám jich tam docela dost, tak uvidím, jestli nazdobím úplně všechny. A tady ten malý prdělka. Ty no, ty jsi prděla malej. Mě to tady kňučí, takže mu musím dát nějakou dobrutku, viď? Nějakou dobrutku dáme té uši? Dáme nějakou dobrotu? A půjdeme se pustit do toho, nejsem zaostřená, a půjdeme se pustit do toho zdobení.
by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jste si užili krásnou čtvrtou adventní neděli. Já jsem hrozně ráda, že jsme se ještě takhle stihli s Johankou vidět, protože my se většinou vidíme tak jednou do roka, ale to s nám to dokonce vyšlo dvakrát. Tak to je obdivuhodný pro nás dvě a ještě jednou děkuju za oběd, protože vím, že na ty videa kouká, tak ještě jednou moc děkuju. Přestám si šát na ty vlasy, mějte se krásně a uvidíme se zase zítra.